dlouhý máme čas. Já bych to chtěl nahrávat nějakou dobu, abych věděl, co jsem demontoval a co jsem nedemontoval, takže u toho bude možná trošku blbě kecat. Mám tady úplně špatné nástroje na to a snažím se dostat z tohohle něco, abych mohl se dostat na řemeny, které jsou pravděpodobně někde v jiném světě. To znamená asi s prominutím v prdeli. Takže abych věděl, jak to mám potom poskládat zpátky, tak se snažím to nějak jednoduše vyřešit. Dávám to do krabičky, jo. Snažím se to dávat separé, jak se říká. No a tady budeme pokračovat dál ve šroubcích. Podle mě to bude dost zajímavé, protože to tady bude natrefení špatně. No, mimochodem, dal jsem se do svářečky od mého kolegy, vypadá to moc dobře, aspoň zatím, no. Tady vypadá nějaká kulička, kurňa fix. No a není, kurva je ocelová. Jak zložiska, ty vole. No kam jsi mi padla? Tady. No. Tak by tam taky dáme, kdyby náhodou, ale podle mě je to z toho bytu, nebo z toho bytu, tady z tohohle zařízení, tady ta kulička, no vidíte to, vypadla mi, takže už to tam moc nedrží. Kdyby měl magnet, tak ho tam dám, já ho někde mám, jenomže, kde? No, ty magnety někde jsou poslepované k sobě. A já tak nevím, kde je zrovna. Nějaký ovladač. Dobře, ale milí dobře, tady nic není. Jako vždycky, kordeláři jeden. Dobré, kašlem na to, jedeme dál. Máme tady něco magnetického, tím to vždycky vyzdvihneme. A strčíme to do krabičky. Jo, ten postup musím vidět, protože kdybych ho neviděl, tak to bude špatně. No jo. Já jsem zvědavý, kde ten záznam přijde. Ten bude hodně dlouhý, ten bude tak 2 hodinky. Možná 3, možná 4, kdo ví. Ale aspoň bude záznam. Takže šup, šroubek. Hlavně se trefit. Tak, dobrý. Zkusíme. Ty vole, nejde. Škoda, no. Zkusíme další. Jo, tam povolil. Bude lepší tady tyhle ty ucpávky. 1, 2, 3 ucpávky vytáhnout, jak už jsem to zkoušel, tady je kousek. Ono se to sice hýbe, ale ono je tam někde zacvaklý a já nevím kde, přátelé. To bude horší. No, tak jdeme dál. A budeme se zabývat kravinama. Zkusíme, co dělají další šroubky. Se v tom asi hodně peklo. Pekárna. Jestli jsem nezmínil tip, bude to v popisku. Ale je to Nerad bych to protočil.
Tak pokračuju dál. Zkusím to plocháčem dlouhým, pěkným. Uvidíme, co to udělá. Takže tady jsme narazili. Takže zkusíme tady. Jo, jde to. Jde to a jde to krásně. Takže pojďme. Pojď, neboj se. Takže 2, 3, 6 šroubků máme vyšroubovaných. 6. Zkusíme další. Musíme se přesně trefit. Tak to nebylo přesně. Taky ne. A co to bylo, no? Jo, máme ho. Není to až tak zarezlé. Musíme si na to dávat pozor. Další šroubek. Ten taky povolil. To je super. Tak. Vím, že jsem tu jednu pekárnu dělal, se tam strašně špatně dostává. Strašně špatně. Strašně špatně. Tady teďka bude muset povolit. To jsou takové plastové nesmysly. A z těch se bude muset nějak vymanit. Vidíme jak, ale mělo by to jít. Musíme hrubým šroubovkem. Jo. Šup. A už je to tady, jo? Bam. Vycvaknout, všechno pryč. Tak, máme vaničku pryč, jo? 1, 2. Takže zatím nám stačilo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 šroubků, jo? Se dostat ke spodní vaně. No a dál. Spodní vana nám skrývá zajímavé věci. Když se podíváme tady je to sešroubované jedním šroubkem, druhým, třetím šroubkem a někdy by se měl skrývat ještě čtvrtý. A neskrývá se. Aspoň zatím ne. Jo, takže zkusíme tyhle ty šroubky pod těma krytama. 1, 2, 3 a vyzvednout ten kryt. Dělám to poprvé. Nezlobte se na mě. Nevím, jak tohleto vycvaknout. Bojím se toho, nechci to zničit. Ono tam je jednoduchá oprava. Mám tady ještě takový speciální šroubováček. Si vidíte? On je tenčí než ty ostatní, ale někde mám ještě tenčí. Tenčí a nevím kde. No ale to je momentálně jedno, protože my si poradíme takhle. Jo, toto je vyndat. A myslím, že když tady jsou drážky, tak by mělo jít vyndat i ostatní. Jo, nevím. Tady je taková drážečka a tady je taky drážečka. Jo. Co kdyby to šlo i jinak, že? Protože pochybuju, že by to mělo být tak složité. Mělo by to být jednoduché a AEG se v tom celkem dobře vyzná. No, tady už jsem to krásně to jedno oddělal. Tady jsou výřezy. Proč jsou tu výřezy? Asi na něco. Jo? Zkusíme si nějak pomoct, ale jak?
nástroj, nějaký tenký lančeta nebo něco, co bychom tam mohli vložit. Kluci, jeden se mi podařil a ty dva budu z toho loudovat jak svině. No, nechci to tak poškrábat, aby to nevypadalo neesteticky. Ty vole, pak se to tam nevleze. Ono to jde pozvednout, jo? Všecko jde. Jenomže jak to udělat, bych to musel překlopit a vysypat. Co když se mi z toho vysype ještě něco jiného? Tady máme motorek. Ten vypadá, že má pastorek taky v prdeli. Teda v zadní části těla. No a dál, a dál, a dál. To potřebuje vyšroubovat, prostě. Takže se s tím krytem bude muset nějak vyrovnat. Ale jak? Nějakou špičku. No, těchhle nůžek asi těžko, ale to jsou široké. No, zkusit to můžeme. Asi ne. Jsem si myslel, že ten šroubovák použiju. To je šroubovák za 25 korun. A má 3 výměnné bity. Vlastně celkem 4. A na takové obyčejné práce, které nepotřebujete do vyšších napětí, tak se hodí celkem. Jenomže podívejte, co se mi stane. No. A je to v řiti poškrábané. Jo, něco tenčího, potřebujeme něco tenčího, lidí. Ach jo, musím si poradit sám, protože čet nemám. A kdyby se měl, tak se spíš věnuju četu, než tady tomu téhleté práci. Takže jedeme dál. Zkusíme otevřít aspoň to, zkusíme. Pojď, krabičko, pojď. Ne krabičko, krabičko. Vole, proč? Proč to nejde? By to mělo jít, tady to šlo krásně. Jo, podívejte se, jo, ten vršek je úplně krásný, jo, nepoškozený, tady zapadá, jo, takhle ho vyndám, jo, nejsem debil, prostě vyndám ho, jo, a tady to nejde, proč? Proč? Kdybych to mohl podpořit, nebo vyzvednout, jak se to dělá v politice, že? No jo, jenomže to nejde, kurně, ani nůžkama, ani tím tenkým šroubováčkem, jo. Tam se prostě nedostanu pod to víčko. Jo, všecko je to tak těsně. No. Budeme to muset asi udělat jinak. Budeme to muset odvrtat a potom tam dát něco jiného. Ale já už vím, co bych tam dal. Já mám takovou zajímavou hmotu, jenomže no, to asi nebude na 75 stupňů. Takže to asi taky nepoužiju. Proč to nejde vyčepovat? A já si stejně něčím poradím. Dám tam červenou a bude. Já to odvrtám. Já se na to vyseru. Mám tady takový zajímavý přístroj. Dělám prd. Tak. A co se stalo? No krásně jsem to vytáhl, že jo? No jasně. Takže šup. To se mi teda povedlo. Zatím. No a druhá už tak nejde. Ale to nevadí.
My uděláme jednu věc a šup a už to máme venku. Tak. Takže s tím jsme hotovi a můžeme pokračovat. Teďka se musíme dostat s nějakým dalším šroubovákem dovnitř. Už jsme asi tam. A šroubujeme. Tak, další šroubek. Další šroubek. A třetí šroubek. Třetí šroubku si už venku. Jsem. No, a teďka jsem zvědavý, jak to vycvakem. Musíme ještě povolit. Tak. Teď to musí jít nějak vycvaknout. Co tam ještě je? Co tam ještě je? Máme nějaký konektor. Nevím, jestli jde odsaď nebo odsaď vycvaknout, ale to uvidíme potom. No a tady budeme muset zkusit něco zarazit a vylomit. Dolomit. Haló, pane Opači. Takže zatím nic. Bude na pantech. Panty. A co kdybych nemusel tohleto vyšroubovávat? Že já se nedostanu do těch zadních šroubů, které jsou v tom plastu. Aha. Takže budu muset tady tohleto vyšroubovat. Takže zkusíme ještě jednou, co nám to udělá. Vytáhnu magnetem, ale tohle tam je nevytáhnem. Budeme muset použít nějaký jiný magnet. Taky nejde. Zkusím ještě menší šroubovák. Takže on se celkem se dají. To se taky hýbe, takže by to mělo být hýbe. S proměnutím. No a zkusíme se dostat to. Tak, to je ono. Hej, jak to rychle šlo. Tady máme konektor. Takže ho zkusíme vycvaknout. Šup. 1, 2, 3. Pojď. Tak. Máme vycvaknuto. Lidi. Tak. No. A další věc, jak vidíte, je corpus delicti. Říkám to špatně, já vím. Není to žádný corpus delicti. Přichycen příčinu, ale je to příčina,
kterou brzo odhalíme, děvčata a chlapci. Dostali jsme se do jádra problému a musíme odšroubovat 1, 2, 3, 4, 5, 5, tam nic, 6, možná 7 šroubů, takže budeme se snažit, jo? A budeme vidět, které šroubečky, oni jsou trošku delší a spadl mi jeden dolů, nevadí, vykoupíme ho, jo, a takový delší je to, jo? Tady na ty vršky, hej, chodíčko, na ty vršky jsou kratší a na ty spodky jsou delší, jo? Tady máme ještě jeden šroubek, jeden i druhý i třetí nám zůstal vevnitř, nebudeme je řešit, necháme je tam. A jdeme dál. Vanička nám zůstala. Tak. Myslím, na internetu jsem zatím nic českého nenašel. A opravu tady téhleté záležitosti. Takže budu první. I když vím, že se to málo kazí, tak budu první, ale poslední, kdo to zveřejní. A zdá se mi, že možná tím i něco získám, pár odběratelů navíc. I když jsem zahradníček, takový maličký, blbý, debilní, ale prostě snažím se a spousta věcí mi vždycky vychází. Ale tady už prostě je to elektronika, kterou se zabývám už další dobu, ale nezveřejňuji ji, protože se stydím. Kdybych se nestyděl, tak už to letí, ale přibývajícími roky se přestávám stydět, je to pravda. A zkouším něco víc. A chci lidem ukázat, že nemusí vyhazovat věci. Tak, na čem nám to ještě drží? Tady vypadá, že ještě jeden šroubek prostřed. To znám, to tak bývá, že to chce někdo uchytit vícekrát. Takže uděláme další šroubek. Něco je podkladek, něco je kostra, ale kde bych na plastu hledal kostru, že? Asi těžko. No pojď. Nechce se mu hejzlíkovi. Spravedlčí. Tak. Ještě kousek. Zkusíme. Aha, už je to volnější o dost. No pojď. Zase krabička. 3, 6, 7 šroubků. No a zkusíme zvednout. Aha, jde to. Pánové a dámy, jde to. Jediné, co uvolníme ještě, je přívodní kabel. Aby jsme ho měli delší, aby jsme se s tím nemuseli trápit při otáčení. No a za chvilku možná uvidíme tu závadu, která se nám projevuje tím, že se netočí druhé hnětadlo. To jsem fakt zvědavý, co tam všechno je. Může být ozubené kolečko, může být převod, řemen ozubený, jo, ale vidíme sami za chvíličku. Není tak složité se do toho dostat. To je zajímavé. Takže
Tada! A jsme doma. Oba dva řemeny jsou někde úplně natočené. Jak vidíte, tady jenom provázek, který se tam natočil na ozubené kolečko. Jo. Zůstal z řemenu jenom provázek, to je vidět, jak to dělají aspoň. Jo. A je úplně všude. Takže vytočený provázek, jak vidíte. Jo, jestli ho vidíte, jo, ho vidím. Tak a i ten řemen, jo, jak vidíte, je tady normálně kouslý. Jo, ten zbytek toho řemenu je pod tím, nebo pod tím druhým seknutý. Jo, a já, kdybych ho jenom trošku narovnal, tak by jel ještě nějakých týden, dva, a potom by se úplně zničil, protože už tam není, jo, to vystužení tím kevlarem. Takže kevlar zahazuji. Tady to stříhám. Jo, tady vidíte řemen. Popisek na něm není, bohužel, ale my víme už, který to je. Takže zahazuji. A vyměním i ten druhý. Nebudu čekat, až se tady něco opotřebuje, a ještě i ten pastorek, co je tady. Protože on už bude trošku světý, jo, a ten motorek, jo, on bude trošku zavřený tím, že jsem, jo, takhle, jo, vidíte ho, jo, motorek chodí, jo, a i ten řemen, i ten druhý vyměním, protože se může stát, že za 2-3 měsíce se pokazí zase tenhle ten. Jo? Takže zatím takhle to nechávám, protože řemínky nemám, a že budu mít, tak budeme pokračovat. Jo? Takže zatím ahoj, ze zahrady to už bylo dost a těším se na další setkání s vámi.